Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adi Hajdu. Adi Hajdu, kdyby se náhodou někomu přihodilo, že by nevěděl, tak Adi Hajdu je slovensko-český herec, vynikající herec, známý herec a velmi oblíbený herec. Já jsem taky slovenský populární herec, lokální. A teďko je těsně před premiérou a já ho tady moc rád vidím, protože on bude mít teď... Už co to je? Strašný energie. Já vím. Ale on má teďko těsně před premiérou, kterou má ve čtvrtek ve studiu 2, jmenuje se to Lež. A je tam jedna z hlavních postav, je Adi Ahden. Druhá postava je moje milovaná žena Ivanka. Tady. No. Po mesiaci a pol já takto vyzerám. Já zkoušám s Ivankou mesiac a pol. Já mám takýto režim, to nemám ani doma. No to hokej je proti tomu, ano, bago. Ano. Už pred 10. sa stretávame o 9., aby sme si hovorili text. O 10. do 2. skúšame. Potom musím jesť, potom musím spinkať. Večernú skúšku mám a potom mi zavolá, či som už doma, aby sme si zopakovali text. On skúší dvoufázovie. Ano, a ona má, akože ja ťa milujem, že ťa vidím. Vieš, lebo, ja stále vidím Ivanku všade. Mne sa o nej zdá. A raz v noci sa zobudím a tam išiel film Kachyňov Dobré svietlo a tam som ju videl nahu. Som si ju aj nafotil, prišiel som za ňou, hovorím, Ivanka, strávili sme spolu noc. Nebola nadšená. Její pracovní tempo znám, to je jako kombajnerka. Teda to je. To je jako tam. Však aj s nami, aj Maťko, aj Janka s nami samozrejme hrajú. No, a ona ta vaše hra je těžká textově, že jo? Áno, ono to je fantastická francouzská komédia, lež len ono to je... Na slově. Na slově to je postavené a tam jedno slovičko dáte preč a celé sa to zosype. Zatiaľ sa to len sype. Ale my to dáme dohromady do piatka. Prosím tě. No, ale co mě zaujalo, jednak, proč je Adi? Ty seš Vladimír, ne? Ano. A proč si dáváš do doména Adi? Ono, takto. Doma má volají Masox, slabší vývar. Jo. Já jsem byl čtvrtý syn. No, Ivan je spokojený. Ale keď som bol v puberte, už mi hovoria, že knor aj so slížikmi. No a môj brat bol Adam. Otec sa volal Adam a niekedy doma sme ho volali Adi. Lenže ja som bol v pionierskom tábore. A ja som asi, ja neviem, som mal asi 13 kilo do 18 rokov. A mňa volali, že... Ako nedovyvinutej pořád. Áno, takto. Až teraz ma. Teraz mám dovyvinul. Teď to dotáh. A ono, ma volali ušaté embryo, lebo som mal aj uši odstávajúce. Ja som nevedel, čo to je ušaté embryo. Tak som išiel za bratom. Brat, on tam bol vedúci. Brat, volajú ma ušaté embryo, neviem, čo to je. Tak brat povedal pionierom, to nie je ušaté embryo, to je Adi, lebo ja sa volám Adi a budete ho volať mladý Adi. Tak toto je taký trapný príbeh. Áno, a Ivanka povedala, keď bude trapný príbeh, mám spraviť fujaru. Toto viem, počkajte. Toto je slovenský príspevok ľudovej tvorivosti. Ale ja som koukal tak... Vy jste s Ivankou hráli už v tom seriálu Víťaz, že jo? Ano. Ten měl jít na HBO a pak HBO odešlo, že jo? Takže to šlo na jiném kanále, to těsně před premiérou toho seriálu, že? Ano, ale urobili jsme ho, nikto to neviděl. No. Taký slavný seriál, ale my jsme se tam s Ivankou, teda Řebek nás dal dohromady, no a zatím ona ma všade obsadzuje. No, to bys mohl dopadnout jak já? Nie, už si ju zober, prosím, domov. Ale
co mě zaujalo, že jo, tak tebe samozřejmě z těch slovenských seriálů znají na Slovensku ještě líp než Česku. A ty jsi tam hrál v nějakém tom seriálu v Dunaji nebo v čem nějakého elegána takového, nebo co? Takého aristokrata. No, aristokrata, tak, to musela být komedie vyložená. Tak ano, tak je to taky zkrachovaný aristokrat, všetko prehrál v kartách a tak ďalej. No ale má tam samozřejmě partnerku Zdenu Studenkovou, Emila Horvata, tak mě se tam dobře pracovalo, samozřejmě. No a ty jsi říkal, že jsi to ale taky hrál, protože ty umíš výborně vyníst šaty, že to je tvoje specialita, jako nosit v oblek. Ano, toto, akože toto mi robí dobře, že já keď si tam... Ale že to by, ale jako, on ti to někdo řekl, že ti to sluší? A... No, oni mi to povedali, hej, proto ma obsadili. Takhle nevypadá, že seš modeman jako zas takovej. Víš, co jsem si zobral z Bratislavy, tak toto je také trošku nevyžehlené, pravda, no. To je takový do vlaku malinko. Ale, a Ozetu znáš, Ozetu na Slovensku? Ano, v Trenčíně. No, to je tohle. No, já můžem se přihlásit. Na co? Jakože modelka. Že bys chtěl být pro Ozetu? Ale to, že výběhová modelka. Jo, takhle, no, že bys byl modelka. Ano. No, zkusím tam prosím brnknout na to. Dobrý, no. Jestli, ale dnes bych chtěl vidět, jak v tom vypadáš. Ty máš nějaký fotky ve oblečení v šatě? No, no, aby jsme viděli, jak vypadáš. A mám někde, možno, ano, nemáš připravené, nemáš, dobré. Ale keď toto je pravda, že oblečený, oblečený. Ale raz sa mi stalo, že na javisku, najväčšia hamba v mojom živote, Šišková ma vyzliekla. Hrali sme Odchody vlakov. To bol napísal to Petr Zelenka. Budeš hrať Šiškovu? Budeš, ja, dobre. A počkej. Môžem to na ňom predvieť. Nevím, koho si urazil víc, a to je... Chudák Anička teda. A ona, my znamenáme bývalých manželov a ona... Ona má prezlieka a jak má prezlieka, hovorí nejaké texty, ty sa pozeraj, takto sa pozeraj, tak. A jak mi ona prezliekala tie gate, tak mi vyzliekla aj trenky. A teraz, áno, a ty si stále dole, ty si stále dole. A namiesto toho, aby som si to zakryl, tak môj malý pocítil, že je na vzduchu. Dostal priestor a spravil som, že... Vtedy ona švenkla hore a videla, že zakričala a ja si, ano, a hovorím, čo kričíš, čo si ešte nevidela? To bol najväčšie, ja som, potom sa nedalo hrať divadlo. Počkej, no a tak tohle, na to, že by si... Na to... No, potom sa nedá hrať, ty už prestá hrať Čiškovu. Ale jestli máš pocit, že tohle je dobrý antré dělat model o Zetě, nevím. Či mají možná do teďka si šanci měl, ale teď to zavřel. A na druhou stranu ty všude zdůrazňuješ, že vlastně vy jste taková trošku obrácená dvojice, že tvoje paní je manažerka, že jo? Ano. Ona je manažerka pojišťovny nebo pojišťovny? Ano, ona je riaditeľka. Ona je ředitelka. Nějaká, ona mi hovorí, co robí, ale někdy nevím, co. Jo. Ona... Tak ne, ty tomu nerozumíš, co ona dělá. Ano, jo. Ale já robím doma atmosféru. Jo, jo, to, takže to... ty seš něco jako pejsek. Vlastně. Že jí vítáš. Ahoj. Tak se trepem chvostíkom. Jo. Ahoj. Vrtulku hrám všetko. No ne, tak to je zajímavý, protože že jo, s tím často ty chlapi zápasí, že chtějí dominanci. To není tvůj problém. Ne, já milujem, keď jsou ženu. Že, já totiž to mal jsem takovou mamu a babku. Ona je mantacká Němka. Oni jsou Němky. A teda už nesou, ale boli. A já jsem viděl ten model, že ta silná žena všetko dokáže, všetko urobí, všetko vie. A ten otec Bombilán len tak tam atmosféru robil. Jo. Ale je pravda, a byl tam denně? Denně tam byl? Niekedy je, ale prišiel sobotu, nedelu domov. Jo. To je základ. A ja ale tiež, ja sa totiž to starám ale o domácnosť. Ja nakupujem. Jo. Nakupujem. No a co ešte teda, ako domácnosť? Počkej, jenom... to potom, potom to je všetko, hej. Jo, to je všetko. Čili ty nakup... A obchod máte naproti, ne? Ano. No, no, no. Tam dojdeš, ty nakoupíš, ano. Pani se vrátí později odpoledne. Já robím atmosféru, odpoledne. Ty vítáš ano, u dveří. A nalievám víno, toto těž viem velmi dobré robiť. To umíš dobře. A ona mi něco hovorí. Ty tomu stejně moc nerozumíš. Nevadí. Ale ona to ví, že ty tomu moc nerozumíš. Já to vypočujem, ona si vypočuje, jak se já sťažujem, ale keď jsem se vyšel do pravy, hovorí, Adinko, dobrý buď, si tam na návštěve, nekrič.
Jo? No, já kričím někde, jsem neurotik, já jsi všiml, hej, no. No. Ne, to je ale hezký. Hej. Ono, jako máš svůj temperament, to je správný. Hej. No ne, ale tohle je zajímavý soužití, jako že ty seš tak spokojený s tou rolí, proti který se spousta chlapů bouří nebo bojují, aby v ní nebyli právě, že chtějí mít tu dominant, nebo aspoň rovnou pozici nebo dominantu. To mě, prosím vás, chlapi, kašlíte na to, nebuďte mačovia. Je ženy všetko zvládnu, hoďte to na nich a potom robte atmosféru. To je tvoje. Strašně smedný. Jenom taková ukázka. Já jsem ti zapomněl říct, že to je voda, víš? No, ale tak prosím tě, teďko, co obdivuju a upřímně a bez legrace, je ta zátěž, kterou musíš snášet, protože jezdit do Prahy a hrát v Bratislavě. Ano. A zase zkoušet v Praze a ještě hrát, to je jako docela zápřah, člověče. Já nevládzem. No. Ale přijďte si to pozrieť. Ono to je strašně dobré, aspoň v náznakoch, teda ten se smejí tam nějaký lidi v náznakoch. Ale nejdůležitější je to, že Ivanka ma obsadila, ano. Obsadila režiséra, celé to tam vedě, to zkušok. Tak já jsem ti chtěl říct, i na tohle se asi bude dívat. Ahoj, Ivanko. Urobil jsem fujaru. Na to nezapomeň, no, ale tak ve čtvrtek je premiéra, v pátek taky, že? Ano, čtvrtok je verejná generálka, piatok máme. Prídu všetci z Bratislavy, jsem všetkých pozval. Jo. Prídu, hej. To nevím, jestli tam bude tolik míst divadle. A majú 600, väčšinou som to mal. No tak u tý Bratislavy by se to mohlo vejít. Hej. Oni vlastně prídu už všetci asi sem, lebo však Praha je asi tak tretie největší město Slovenska. Jo, já vím. No ale budeš si muset dát pokoj, protože tohle to ježdění a ještě autem jsem koukal, že jezdí s tebou, že jo, po zkoušce odpoledne. Ano. A na natáčení a takový, on je to zápřah. Ano, mal som aj Ivankina sestra mi aj vodiča dohodila. Jo. Ano, aby som si mohol pospinkať, oddychnúť. Doma projdeme, co všechno pro tebe zařídí. A ja řeknu, on dělal všude atmosféru, jako nebo co? Ja viem ešte, veľmi dobrá moja vlastnosť je spinkať. Toto ještě to umím taky velmi ano, pěkně. To umím taky. S tím nemám problém vůbec. No. Ale je to zajímavé, co všechno ti zařídila. Až teď jsem si to blbec uvědomil. Ale ještě ježišmarja, ještě při tom zkoušení, já jsem tam taky tenzný strašně. On je taky neurotik, chudák toho, čo ho hrám. A já jsem mal vysoký tlak. Já jsem zbadal Ivanko, sa mi zvýšil tlak, zobrala ma doktorovi. Jak jsi zjistil, že máš vysoký tlak? Sa mi točilo všetko, jsem byl taký rudej, tak si sa mi všetko točilo. Som strácal orientáciu, zobrala ma doktorovi, zbadal som doktora, tlak 120 na 80. Ja milujem doktorov. Ja vtedy sa mi tlak... Čo, ona tě vzala, hneď tě odvezla k doktorovi? Áno. Si vyskúšim doma. Tak chvíľu režisera aj chodil v bielom plášti, akože je doktor. To si skúsim. Aby ma ukludnil. Aby neřekla, co je zase, ak si lehni. Víš, to si ještě vyzkouším, no, to jsem rád, co jsem se všechno, to jsem ani nevěděl, že to bude tak zajímavý rozhovor s tebou tady. No, ale je pravda, že ona, když jí necháš všechno dirigovat, tak ona bude všechno dirigovat. Ano. A velmi rázně, pevně, odhodlaně a důsledně. Tak to vyzerám. Potom to, já myslím, že vypadáš docela dobře, když si zkoušíš už druhý měsíc. Ano. No. Jsi ve výborné kondici, konečně máš srovnaný tlak. No. Ano, jsem pod liekami. No. Ale nie, já jsem šťastný, že vás vidím, divákov, já se těším na divákov, lebo tam nikdo, len režisér tam stále je a dramaturga. Na zkouškách, no, to tě chápu. Fakt si mi už nebaví furt pred nich hrať. Já milujem divákov, děkujem, že jste. No to... No, děkujem, že jste tady, jako... No, však to je kvůli tebe, však nie kvůli mne, však ty to robíš 20 rokov, ale... Ale diváci jsou jako na ulicích, je jí plno, ale můžou chodit těsně vedle, že jo? Toto byla tiež trapná príhoda, ide ještě jedna fujara, prepáčte.
Ďakujem, Trebo. Ady hajdu! Ďakujem.